Alberto Ej, coś ty! Chodzio, Bemo, chodzio! Ej, Szkoda! Dobrze. Zesko Zimski! Chodź. Bemo, chodź, ty vole, Bemo, chodź! Ej, ne, na zemne, Bemo, vole! Že mi ti prdel, vole, reaguj, další. Neukazuj, že to tady moc netru. Tak jako... Čekal jsem trošku nějaký hod, ale tak bohužel nedopadlo to. Děkujeme účastníkům za dobrovolnou účast. Hezký divadlo, ale dostanete hovno, no určitě, jo. Takhle na ty plíce, vole, nebo si to možná, pak si to možná vezmu. Asi si byste... Dejte si Římany. Jo, ještě jednou, víš co? Za chvilku. Ty vole. Mám jiný tričko, ty vole. Ještě to bylo nerozhodně, pánové, je to 2-2. Je to 2-2. Hezko Zimský. Nemí zapánovat. Římany. Takový tláčko to nezažil. Počkej, oni zakoupí. Je to 2-2? Jednou se mluvím. Hej, to k tomu patří. Hej, díky, že jste nám to tady uklidili. Hej, Hezko Zimský. Jako, hezky jste si to tady zvládli. Římani. Takže remíza, jo? Tak ubáte brať. No, víš, na nějaký dispozice. Na Řecko Zimský.